Možná máte pocit, že váš život strašně rychle utíká, anebo máte strach, abyste ho využil na maximum. V dnešním videu se proto pobavíme o tom, co musíte udělat, abyste svůj život skutečně žili a nepromarnili. Ahoj, jmenuji se Simona a píšu blog themindtemple.com, kde se můžete dočíst více o tom, jak žít šťastnější a vědomější život a jak si ten svůj život zařídit podle vlastních představ. Pokud se vám dnešní video bude líbit, určitě budu moc ráda, když mě začnete sledovat, protože pro vás připravuji ještě spoustu skvělých videí. Všichni chceme svůj život využít na maximum a nechceme ho promarnit. Ale jak to udělat? Existují dvě skupiny lidí, a každá z nich dělá velice zásadní chybu. I když každá skupina dělá jinou chybu, tak výsledek je, že obě skupiny marní svůj život. Co jsou ty dvě skupiny a ty dvě chyby? První skupina se fláká. Nedělá se svým životem nic. Prostě prokrastinuje, nikam se neposouvá, žije ze dne na den a užívá si ten život takový, jaký je, což je super. Prostě mají pohodu lambádu. Ale zároveň se nikam neposouvají, nezlepšují se, nerostou jako lidi a nedosahují svých snů. Problém u téhle skupiny je například to, že nemají dostatek motivace nebo vlastně ani neví, čeho by chtěli dosáhnout, nebo se cítí nějakým způsobem paralyzovaní. Ale tím samozřejmě marní svůj život, protože ho nevyužívají v jeho plném potenciálu. A to je veliká škoda. Nevyužívají svůj vlastní plný potenciál. A to je taky veliká škoda. Druhá skupina jsou lidi, kteří naopak mají motivace až moc. A tak neustále se snaží něčeho dosáhnout. Neustále se za něčím jdou. Pořád dosahují nějakých cílů. Jsou třeba v životě i hodně úspěšní. Ale jaký je výsledek? Zapomínají žít skutečný život. Nemají čas na rodinu, nemají čas na přátele, nemají čas na sebe, nemají čas na koníčky, na zábavu, na sport. Upřednostňují jenom ty cíle, jenom tu svoji motivaci. A to je taky špatně. Protože takhle tím životem profrčí a najednou se ohlídnou, celý život je fuč a oni si nic neužili. Je potřeba najít harmonii mezi oběma těma složkama. Na jednu stranu si užívat a na druhou stranu se někam v životě posouvat a dosahovat určitých cílů a realizovat se. Teď mi schválně do komentářů napište, do které z těchto dvou skupin patříte a co byste rádi ve svém životě zlepšili. Pokud se vám tedy podaří užívat si každý váš den na maximum a zároveň pracovat na své budoucnosti a dosahování vašich snů, máte v životě vyhráno. Pojďme se ale podívat na základní zádrhely, které nám v těchto věcech tak trošku brání. Problém číslo jedna je, že se většina lidí soustředí na výsledek a ne na proces. A to je také důvod, proč si zapomínáme užívat to, co se kolem nás děje a to, co právě prožíváme. A místo toho neustále sledujeme budoucnost, přemýšlíme nad budoucností a vůbec nežijeme v přítomnosti. A to je zásadní problém, protože tak opravdu úplně maximálně marníme svůj život. Protože náš život se neodehrává nikdy jindy, než právě teď, v tuto chvíli. Právě teď v přítomnosti. A pokud já teď sedím na gauči a neužívám si, že sedím na gauči a že za mnou svítí žárovky a místo toho myslím na to, co budu zítra dělat a jak dosáhnu toho cíle a jak ještě se mi podaří dosáhnout to, co chci, tak úplně přestávám vnímat, co se kolem mě děje a tím promarňuju každou tu vteřinu, každý ten okamžik. A tohle dělá v dnešní době spousta lidí. Neustále se dívají dopředu, přemýšlí nad svými sny, nad svými ambicemi, které jsou v životě potřebné, ale oni jsou jimi až příliš pohlcení. A kvůli tomu promarňují svůj život, promarňují svůj čas, protože hlavou jsou stále někde jinde, než je jejich tělo. A to je základní rozpor. Jak to tedy udělat? Musíte se naučit motivovat se životní cestou a ne cíly. Jasně, dokážeme se napumpovat energií a motivací, když si představíme ty určité cíle, kterých chceme dosáhnout. Ale pokud přihodíte své nastavení mysli, že výsledek není to, kvůli čemu to děláte, ale je to právě ten proces toho dosahování, je to ta cesta, tak máte vyhráno. Protože se vám podaří motivovat se životní cestou a nikoli v určitými výsledky nebo cíly. A tím, že se začnete soustředit na tu svou cestu,
tak si začnete uvědomovat ten proces. A začnete si uvědomovat každý ten jednotlivý krok na vaší cestě. A nejenom to, že už chcete někde být. Dám takový příklad z praxe. Právě teď zařizuju byt. A už se moc těším, až bude celý zařízený a budu v něm mít všechno, co si přeju. Ale to bych byla soustředěná na určitý výsledek nebo na cíl. A v průběhu toho, co to ještě není hotové, zařízené a nemám koupené všechno to, co chci, bych vlastně měla být nešťastná a frustrovaná, protože to ještě není a ještě ty věci nemám. A to by byla velká chyba, protože takhle bych promarnila rok nebo dva, než se mi podaří ten byt zařídit. Takže namísto toho se raduju z každého kousku nábytku, který se mi podaří sehnat. Ať už je to postel, nebo konferenční stolek, nebo třeba jenom obyčejná svíčka. Raduju se z každé té věci. A říkám si, jaké to bylo, když jsem tady ty věci ještě neměla. A užívám si to, čeho už jsem dosáhla. To, kde teď už jsem. A kde jsem ještě před půl rokem třeba nebyla. A těšila jsem se na to, až budu mít třeba ten konferenční stolek. A teď, když už ho mám, tak se mám zase dívat někam do budoucnosti, až budu mít něco dalšího? Ne. Tak jsem se těšila, až budu mít konferenční stolek. Tak si to přece teďka musím užít. Jak vidíte, ještě nemám ani stůl a židle. Sedíme tady u zahradního nábytku, ale to mi vůbec nevadí. A to mě přivádí k dalšímu tipu, co byste měli změnit, pokud svůj život nechcete marnit. A to je, že byste se namísto na to, co ještě nemáte, měli soustředit na to, co už máte. Protože, jak jsem říkala, byla určitá doba, kdy jste se na tyhle věci strašně těšili. A teď, když už je máte, tak si budete život kazit a ničit tím, že budete myslet zase na to, co ještě nemáte? To nedává smysl. Naučte se soustředit na to, co už máte, čeho jste dosáhli, co ve vašem životě funguje. Tím se začnete cítit skvěle. Budete vděční, budete mít radost. A tady tu energii ze sebe budete vyzařovat a tím k sobě budete přitahovat další takové zážitky, takové situace. Budete k sobě přitahovat pozitivní energii. Zatímco když se budete soustředit na to, co ještě nemáte a zapomenete na to, co už se vám podařilo, tak výsledek je, že budete frustrovaní, naštvaní, nedočkaví, už to budete honem chtít mít a budete marnit svůj život, budete marnit svůj čas, budete nespokojení a tu nespokojenost ze sebe budete vyzařovat a ta se k vám samozřejmě bude vracet. Další obrovská chyba, kterou většina lidí dělá, je, že si dáváme určité podmínky pro štěstí. Co to znamená? Říkáme si například, budu šťastný, jenom když budu mít tohle auto. Nebo budu šťastný, jenom když můj partner se bude chovat takhle a takhle. Budu šťastný, jenom když něco. To je jedna zásadní podmínka, kterou my lidé si dáváme. A obvykle si to ještě ani nedáváme na něco, co my můžeme přímo ovlivnit. Například nemůžeme ovlivnit to, jak se chovají určití lidé, nebo třeba někdo v práci, nějaký kolega, nebo nemůžeme přímo kontrolovat chování našeho partnera, ať se o to většina lidí snaží, nebo chování našich dětí. Ne vždycky je to v naší moci nebo kontrole to změnit. A přesto si dáváme podmínku, jenom když to bude tak, jak chci, tak budu šťastný. A to je zase obrovské marnění vašeho času a vašeho života. Protože vaše štěstí je závislé na něčem, co nejste schopni ovlivnit. Je závislé na nějakém vnějším faktoru. Takže své štěstí odevzdáváte a nemáte ho ve svých rukou. Jak moc chytrý to je. Častá další podmínka je, že až něco budu mít, nebo až se něco stane, tak teprve potom budu šťastný. A to už souvisí s tím, co jsme si říkali předtím. To je taky velký nesmysl, protože takhle se můžete opravdu jako načekat celý váš život. Vy si můžete celý život říkat, tak až vystuduju a budu konečně mít tu první práci a vydělám si peníze, tak budu teda jako šťastný. No a teďka, až budu mít toho partnera a až se sestěhujeme, že jo, a až mě požádá o ruku, až budu mít dítě a až budeme mít barák a až teda se nám podaří splatit tu hypotéku a takhle budete pořád to svoje štěstí oddalovat až najednou zjistíte, že jste v důchodu a pořád jste na něco čekali, pořád jste někde chtěli být, místo abyste si užívali ten přítomný okamžik. Ale právě o tom ten život je.
právě o tom, že vy si musíte začít užívat tu přítomnost, ten přítomný okamžik. Každá fáze života má něco do sebe. Když jste mladí, tak jste hodně s přáteli, paříte, život je zábava, je to takový nevázaný, prostě je to fajn, můžete si dělat, co chcete, nemáte moc povinností, závazků, ale vy už zase chcete být někde jinde, chcete být v daní a děti a rodinu a barák a zahradu. A potom, když to máte, tak najednou vám začnou chybět ty vaše studentské léta a to mládí. Tak místo toho se začněte užívat to, co máte právě teď, v té svojí fázi života. A nesnažte se být někde jinde, než kde právě teď jste. Protože to je opravdu, kdybyste úplně odevzdávali svůj život a v podstatě ho ani nežili. A to nechcete. A můj poslední tip, můj oblíbený, protože jsem byla vždycky velká perfekcionistka, tak je, naučte se užívat si svůj život, i když ještě všechno není perfektní. Vím přesně, o čem tohle je. Dřív bych si nedokázala ten byt užívat, dokud není plně vybavený. A dokud nemám všechno to, co chci. A dokud nenastane okamžik v mém životě, kdy všechno je konečně perfektní. Ale teď, když se na to tak dívám, tak takový okamžik v mém životě ještě asi nenastal a nejspíš ani nikdy nenastane. A i kdyby nastal, možná to bude jeden den, jeden rok mého života a to má být šťastná jenom ve chvíli, kdy je všechno perfektní. Musíte pochopit, že život nemá být perfektní. Život nikdy nebude perfektní. A je to opravdu těžké zjištění, obzvlášť pro lidi jako já, ale tak to zkrátka je. Nikdy to nebude všechno perfektní. A nebo třeba bude, ale nevyplatí se na to čekat. Tak si to zkrátka užívejte. Takový, jaký to je. I s těma chybama, i s těma nedokonalostma. Soustřeďte se na to, co funguje, tak, jak vy si přejete a buďte z toho šťastní. Radujte se z toho. A zapomeňte na ty malichernosti a na ty nesmysly a na ty různý požadavky, které jste sami sobě nastavili a kvůli kterým jste teď nešťastní. Protože takhle zaručeně promarníte svůj život. Moc děkuji, že jste mě dneska sledovali. Pokud se vám toto video líbilo, budu moc ráda, když mě začnete odebírat. A pokud toužíte po více inspirace, tak mě můžete začít sledovat na Instagramu nebo na Facebooku. A já už se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně.